Dobrý večer, vážení sportovní přátelé. Týden nám utek jako voda a jsme tady opět v našem studiu. A máme tady dneska našeho mladého bombardáka, který se tady objevil náhle, my se k tomu dostaneme. Ale napřed musím pogratulovat, protože dneska zase dal dva góly, minule góla, takže vidíte, že to je opravdu platná posila. A já se ho teda zeptám, odkud jsi sem vůbec k nám třeba přišel? No počkejte, já jsem tě ani nepředstavil, veď. No, Petr Benda. Jsem já. No, to je on, takže řekni nám, jak jsi se sem vůbec dostal? No tak já jsem hlavně pracovník, přišel do Rakovníka z Liberce. Hrál jsem tam taky tu krajskou ligu a nabídli mi místo tady v Rakovníku v kasárnách, takže to šlo prostě samo a nechtěl jsem sedět doma na prdeli, tak jsem napsal vlastně tobě, si můžu přijít a bylo mi to dovoleno, tak jsem tady, no. Tak to, já jsem hrozně rád, že jsi mě napsal, protože viděl jsi, že jsem zasalutoval, už jsi tady byl. No, a teď ještě se zeptám, co jsi říkal dnešnímu zápasu? No, tak byli jsme namlcený z těch Kralup, že nám to všechno jako lepilo, krásně jsme bránili a dneska jsme se trápili první třetinku určitě. První třetinku jsem vlastně zakončil tím faulem, nebo druhou vlastně, já nevím už. Ale pak prostě padly dva góly a udrželi jsme si to. Burger zase výborně, jako fantasticky, jako neskutečná druhá nula. Ten to bude mít drahý, no. To bude. No, bude. Zakázali jsme za nulu, aby dávali brankáři basu, tak on odevřel účet v hospodě. Myslím, že to je levnější. Ne? No a teďko ještě se ti zeptám, když jsi sem přišel do Rakovníka, teď tady vidíš ten náš fanklub a ty diváky, co tě to říká? Ne, to ty diváci, to jsou fakt paráda, jako ten kraj, a to jsem vůbec nečekal, jako fanklub na venkovní zápasy, domácí zápasy a prostě fanděj, jako fakt paráda. Jako nezažil jsem to ještě jako nikde, takovýhle fanklub. To jsem hrozně rád, takže hele, já ti přeju do další činnosti hodně úspěchů, ať se ti tady líbí a vydržíš nám tady co nejdýl. Jo, takže děkuju. Ještě jednou děkuju a vážení přátelé, za týden opět na shledanou.